A co jsme dneska dělali, byly takové krásné odskoky, takže jsme měli rock, step a triple step, hop, a aha, rock, step, ještě jednou, a hupa, aha. Na pátou dobu jsme 3 a 4, máme na pátou dobu příprava, partnerku teď dávám dolů a hnedka ji spouštím a ona sama odskočí díky tomu, že pruží v kolenou a že to taková trampolína v podstatě. A tímhle s tím odskočí. Protože trampolína, pokud netančíte s polinou, tak je to třeba tramkačka, tak a tady tohle jsme si potom upravovali, že místo toho, na konci jsme měli stompo. A 5, 6, 7, 8, rock, step. Šli jsme do neutrální pozice z toho aha a tady jsme mohli začít rock step. Další varianta byla, když jsme udělali sem na 5, 6, 7, 8 a začali jsme se stovat k sobě a můžeme rovnou triple step, další swing. Vypadá to pak takhle, aha, hop, a šubada, 1, 2, 7, 8, triple step, 1, šubada. Takže tohle byla další varianta, tohle jsme vylepšili, takže ji můžeme dělat na jedné noze. A jdu, pa, a hop, ha. Aha, šubada. A zase do toho swingu. A potom jsme dělali tu další variantu, kdy jsme neměli jenom ten seskok nahoru, ale ještě jsme šli k sobě. Aha, šubada, hop, ha, hop. Aha, rock, step, čeká se tam díl na počítání. 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8, raz a 2, šup. Nemusíte začínat na raz a 2, ale vždycky chcete začít jak kdyby před a následnou dobu, takže A4, A6, A8.